souvislosti se suchem a začínajícím nedostatkem vody v některých částech našeho regionu jsme se zeptali starosty Petrovic Petra Štěpánka, jaká je u nich současná situace. U vás bylo známo, že byly problémy s vodou, tak jak je to teď? Máme obrovské problémy v některých lokalitách, které jsou ve vyšších nadmořských výškách. Zrovna včera jsme s panem místostarostou naváželi vodojem ve výše položené osadě Mezihoří, aby tam vydrželi, protože tam máme obrovské problémy v prameništi. Řešíme to s provozovatelem první SCV. Věřím, že v příštím týdnu se nám podaří udělat takové opatření, že už tam nebudeme muset jezdit, ale šetřit je strašně potřeba a bohužel ten úhrn srážek za poslední měsíce, a může to vzít až od podzimu, je tak deficitní, že se obávám léta, kdy pravděpodobně ta omezení, která dneska platí, to znamená zákaz mytí aut, napuštění bazénu, tak se obávám, jestli nebudeme muset omezovat i spotřebu jednotlivých domácností. Je to dneska už na stole se tím zabývat. No a poslední otázka, jak to přijímají lidé u vás v obci? Tak musím říct, že lidi jsou rozumní a vědí, že když voda není nebo je jí málo, tak je potřeba s ní šetřit. Tak naštěstí musím říct, že nejsou žádné konflikty a lidi to chápou. Máme takovou vizi světýlko na konci tunelu. V regionu spolupracujeme se starosty, kdy naše obec je, řekněme, takovým lídrem projektu, říkáme mu pracovně Milevsko-Jih, kdy připravujeme pro region, řeknu, Petrovická nebo Vysokého Chlumce Krásnohorská, tak přivést vodu z vodní nádrže Římov z Jihočeské vodárenské soustavy. V současné době se zpracovává studie proveditelnosti, všechny obce na tom participují, takže ta dohoda je velmi dobrá. Samozřejmě čeká nás ještě poměrně složitá práce s vlastníky těch pozemků dotčených tím přivaděčem, ale je to prostě vize, která je reálná řádově, no, řeknu, v 10 let a může se to stát. Vím, že se to zdá být dlouhá doba, ale je to drahá a složitá stavba. Jsme na začátku, ale zatím z toho mám velmi dobrý pocit.